Ukážeme vám Formuli 1 mezi technologiemi pro strojní rekonstrukci kolejí. V legendách si podrobně představíme atraktivní ozubnicovou lokomotivu s přezdívkou Rakušanka. A v úžasných návratech navštívíme železnici Německé demokratické republiky a Sovětského svazu. Vítejte u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Když se někde hovoří o kvalitě železnice, téměř vždy se vyzdvihují novinky, moderní technologie, vysoká rychlost, chytrá řešení a tak dále a tak dále. Ovšem my si kvalitu české železniční sítě zajedeme demonstrovat do Mikulovic u polských hranic. Tak tady začínáme. Nacházíme se teďka v Mikulovicích ve Slezsku, jo, jak se to dřív za první republiky jmenovalo. No a jsme u výhybky číslo 9, která je tady prakticky od výstavby v roce 1887, kdy jako průmyslníci v Jeseníku prosadili výstavbu železnice z Hanušovic do Hlucholas. Výhybka pochází z Rakouska, z města Zeltweg, což je dneska už známá především okruhem Formule 1 a leteckou základnou, z které lítají nově Eurofightery a je furt na stejném místě, jak ji vložili, tak je furt na jednom místě. Vyměňovali se sem tam nějaký pražec, postupně, což jde vidět. Proč jsme se vydali do Mikulovic u hranic s Polskem za výhybkou číslo 9 z roku 1887? Jde totiž v síti správy železnic o nejstarší plně funkční výhybku. Je to tvar 11, lehký tvar 11, to je 11 cm vysoká výhybka na klínových podkladnicích, na dřevěných pražcích. Srdcovka je celolitá. Vyráběla se vylitím do škváry, udělala se dřevěná forma, ta se obtiskla do škváry a do škváry se železo vylilo. I když většina příznivců železnice předpokládá, že jde o výhybku ocelovou, opak je pravdou. Jde o velmi kvalitní železo. Odtud také pramení pojem dráha železná. A je tedy s podivem, že v časech minulých odolala velmi nezvyklé státní akci. V tom roce 1974 když já jsem tady vlastně nastoupil a moc jsem tomu teda ještě nehověl, tak se vybíraly kolejnice s rokem výroby do roku 1922. A tyhle ty kolejnice se údajně vozily do Rakouska a měnily se za těžké stroje, které Rakousko jako vyrábělo, jo, podbíječky a tak podobně. A když jsme u železa, to na rozdíl od oceli nedovolovalo patřičnou pružnost a tak má výhybka z roku 1887 jednu zajímavost. Oni udělali čep a vlastně na tom čepu se otáčí ta výhybka. Od druhé světové války už se takové věci nedělají. Na jazykové části je ještě zvláštnost taková, že tu není žádné zabezpečení, jo? Ani hákovým závěrem, ani rybinovým závěrem, ani žádným čelistovým závěrem. Tím pádem je označená tak koule červeno-bílé, jo? Protože je to nezabezpečené. Co se bohužel u vlastní výhybky nedochovalo, a je to velká škoda, je výměnové těleso. Šlo o rakouský takzvaný otočný typ. V té době se výhybky dělaly s vexlem takovým, že se to vlastně dělalo z téhle strany se přehazovalo a otáčelo se celé i ta koule, co tam byla. To, že je výhybka v provozu více než 130 let a ani v moderních dějinách železnice nebyla nikým vyměněna, je dáno především jejím minimálním provozním zatížením, kdy dnes přes ní jezdí maximálně lehké motorové univerzální vozíky. Ale byly doby, kdy ji využívaly těžké parní lokomotivy. Ano, původně tady parní mašiny věly, jenže parní mašiny to je věc druhá, protože parní mašina nemá dvě kolečka. Ona třeba važila, ta velká mašina třeba 80 tun, ale jo, byla rozlezená na 10 nápravách, takže na nápravu měla 10 tun třeba, že? Výhybka číslo 9 v Mikulovicích je na české železniční síti bezesporu velkou raritou. A jak jsme zjistili, ještě řadu let bude. Inu, srdeční záležitost je srdeční záležitost, že pane traťmistře? No, pokud tady budu já ji vyhazovat nebudu. a potom, no to už bude potom záležet na tom mým nástupci, jestli tady dá super moderně.
Je to expresní přehled událostí na železnici. Crash Call, tak by se měl jmenovat nový systém ve vlacích Českých drah, který by dispečerům automaticky bez zásahu lidského činitele vyslal informaci při jakékoliv kolizi vlaku. Vyplývá to z vypsané předběžné tržní konzultace národního dopravce. Mělo by jít o naprosto unikátní systém, který se má podle zpravodajského webu z dopravy.cz podobat technologii eCall v osobních automobilech. Ta při nehodě vozu vyšle záchranářům informaci o kolizi s přesnou lokalizací. Společnost AŽDD otestuje na švestkové dráze, konkrétně ve stanici Třebenice město, nástupištní dveře. Ty primárně slouží při provozu autonomního metra pro ochranu cestujících. V budoucnu je společnost AŽDD ovšem chce používat i při provozu vlaků na širé trati bez strojvedoucích. Na jejichž vývoji intenzivně pracuje. Pamatujete na unikátní rekonstrukci Pňovanského mostu přes přehradu Hracholusky? Mostní konstrukce se měnila tak, že stavaři přivezli nová mostní pole, připevnili je ke starým, následovalo otočení o 180 stupňů, následně stavaři usadili a starou mostní konstrukci odvezli. Tak vězte, že tento most, který následně prošel zatěžkávací zkouškou s využitím těžkých lokomotiv s přezdívkou Sergej, získal od Nadace pro rozvoj architektury a stavitelství ocenění Stavba roku 2020. A teď si prozradíme, kdo vyhrál originální drážní hrací karty Pozor vlak za minulou soutěž. Lásko, proč jsi tam vyjel? Proč jsi tolik riskoval? Já to vůbec nečekal. Chtěl jsem jen trochu zamachrovat. Nedošlo mi, co se může stát. To si mám koukat na to, jak mi tady umřeš? Měli jsme tolik plánů. Tohle má být konec? Miluju tě. Já tě taky miluju. Strašně mě to mrzí. Toto je 50krát zrychlený záběr unikátního stroje RUS 1000S, který poprvé přijel do České republiky ukázat své dovednosti. Mezi železničními odborníky jde bez přehánění o událost, jako kdyby na pražské ruzyňské letiště přistálo největší dopravní letadlo světa, anebo šlo o představení nejnovějšího modelu Formule 1. Abychom vás uvedli do kontextu, jsme na malém zkušebním okruhu Výzkumného ústavu železničního ve Velimi, kde je jasný úkol – co nejrychleji vyměnit celý železniční svršek. Technologie RUS nahrazuje 3 stavební postupy. To, co bychom běžně klasickou technologií dělali ve 3 dnech, tedy čištění štěrkového lože, výměnu kolového roštu a podbití koleje, zde uděláme v rámci jednoho pojezdu stroje. V dnešní nelehké době je určitě tento způsob obnovy koleje velmi preferovaný, protože zrychluje stavby a šetří pracovní síly. Z hlediska času jsme rychlejší až o 75%.
Vlastní stroj RUS 1000S z produkce Placer&Toyer, dlouhý 278 metrů a vážící 674 tun, mimochodem celá souprava, včetně vozů pro logistiku materiálu, je dlouhá skoro kilometr, zvládne za minutu vyměnit 10 pražců, za hodinu pročistí až 1000 metrů krychlových štěrků a kontinuálně čerstvě rekonstruovanou trať podbíjí. Po průjezdu stroje je tak trať okamžitě sjízdná pro rychlost až 60 km za hodinu. Z pohledu ceny je to jednoznačně konkurenční, co se týká ceny za metr, ale bavíme se o rychlejší technologii, která teda šetří čas, takže rozhodně v podstatě nakonec je to levnější. Pokud si říkáte, že jste stroj RUS 1000S v magazínu Pozor vlak už viděli, pak asi máte na mysli tohoto předchůdce, stroj RU 800S. Ten se v České republice sice poprvé představil až loni na švestkové dráze, ovšem v roce 2006 při svém uvedení do provozu způsobil revoluci ve strojní rekonstrukci kolejí. Nový stroj RUS 1000S je od základu zmodernizovaný stroj RU 800S na základě 14 let provozních zkušeností. Má vyšší pracovní výkon a především má navíc už zmíněné základní podbytí tratě. Tak kde se na české železniční síti příště setkáme s dříčem RUS 1000S? Ahoj všem. V rámci natáčení dnešního dílu Legend jsme se vydali na naši jedinou ozubnicovou trať, abychom zde z nedávno obnoveného depa v Kořenově vytáhli dvě opravdové legendy mezi lokomotivami. Jedná se o zástupkyně vůbec první vyráběné ozubnicové motorové řady na světě. Myslím, že je vám jasné, dnes bude řeč o Rakušankách řady T426-0 neboli ponovu řady 715. Na přelomu 19. a 20. století byly na území pozdějšího Československa uvedeny do provozu dvě normálně rozchodné tratě, vybavené kvůli překonávání stoupání přes 50 promile dvoulamelovou aptovou ozubnicí. V roce 1896 to byla středoslovenská trať z Tisovce do Pohronské Polhory, v roce 1902 pak severočeská trať Tanvald-Kořenov. Na obou tratích jezdily od počátku speciálně konstruované parní lokomotivy se 4 spřaženými nápravami a ozubnicovým strojem, které vydržely v provozu úctyhodných 60 let. Už před vypuknutím druhé světové války začaly tehdejší státní dráhy ČSD řešit jejich náhradu za nová vozidla. Válka ale stále více problematický provoz parních lokomotiv protáhla ještě o další dekádu. Až v roce 1961 se podařilo pro provoz na uvedených tratích získat čtveřici nových ozubnicových motorových lokomotiv. Jejichž náročný vývoj i výrobu realizovala podobně jako v případě zmiňovaných parních lokomotiv rakouská lokomotivka SGP ve Floridsdorfu. Po konstrukční stránce je Rakušanka čtyřnápravovou, rámovou, kapotovou motorovou lokomotivou s hydrodynamickým přenosem výkonu. V kratší zadní kapotě můžeme najít kompresor, vzduchovou výstroj a parní generátor Clayton pro vytápění vlakových souprav. V delší přední kapotě je uložen naftový motor SGP typu T12B, což je vodou chlazený přeplňovaný komůrkový 12válec válci do V. Nepřehlednutelné okrasné žaluzie v čele kapoty prozrazují, že právě zde se nachází chladičová část pro vodu naftového motoru i olej pro hydrodynamické převodovky. Hydraulické převodovky světoznámého výrobce Voith jsou na lokomotivě hned dvě. Nachází se ve společné skříni, která je uložena z části pod kratší kapotou lokomotivy a z části pod kabinou. Hlavní dvouměničová převodovka pohání přes mechanickou reverzační převodovku jalových hřídel, od kterého jsou prostřednictvím dělených spojnic poháněna všechna 4 dvojkolí lokomotivy. Druhá hydrodynamická převodovka se 2 měniči slouží pro pohon ozubnicového stroje, který je tlapově zavěšen na druhé a třetí nápravě lokomotivy. Převodovka má opět 2 měniče, přičemž jeden slouží pro jízdu vpřed a druhý pro jízdu vzad. K pohonu ozubnicového stroje tedy slouží vždy jeden měnič, druhý je ale v případě potřeby možné krátkodobě využít k protisměrnému hydrodynamickému brždění.
A pokud by vás zajímalo rozložení výkonu mezi oba druhy pohonů, můžeme doplnit, že pro pohon dvojkolí lokomotivy je využito asi 71% výkonu hnacího soustrojí, zatímco ozubnicový pohon využívá zbylých 29%. Lokomotiva se obsluhuje z vyvýšené kabiny, ke které mezi čelními okny přiléhají ozdobné kryty výfuku od naftového motoru anebo parního generátoru. Celkově po stránce designu patří tyto lokomotivy k tomu nejlepšímu, co bylo možné na našich kolejích potkat. Uvnitř lokomotivy můžeme najít na naše poměry poměrně atypický řídící pult. Ten má na sobě dvě shodná, ale zrcadlově řešená řídící stanoviště. Zajímavostí je rychloměr, který má 2 ciferníky, jeden pro ozubnicový pohon a jeden pro adhezní pohon. Jednak výkon lokomotivy se řídí pomocí těchto svislých volantů, jsou vlastně 2 propojené mechanickou vazbou. A dále tu máme brzdiče, brzdič pro vlak a přidavný brzdič pro lokomotivu v adhezním provozu a pro ozubnicový stroj. Služební hmotnost lokomotivy je necelých 63 tun, nejvyšší rychlost 50 km za hodinu, respektive 20 km za hodinu při jízdě po ozubnici. Jmenovitý výkon naftového motoru je 809 kW při jmenovitých 1250 otáčkách za minutu. Jak už bylo řečeno, z celkem 8 vyrobených lokomotiv tohoto typu byly do Československa dovezeny 4. Označeny byly řadou T426-0 a dodány na domovské tratě tak, že stroje lichých čísel sloužily na slovenské ozubnicové trati a stroje sudých čísel v Čechách. Paradoxně tak obě dnes v Kořenově deponované lokomotivy čísel 001 a 003, které jsou mimochodem posledními existujícími zástupci svého typu, byly původně domovem v depu Tisovec. Všechny 4 nové stroje převzaly od už značně provozem sešlých parních lokomotiv veškerý provoz na obou ozubnicových tratích. Na Slovensku však nebyly v provozu dlouho. S ohledem na špatný stav svršku Tisovecké trati a následné zrušení místních železáren, které přineslo výrazný útlum zdejší nákladní dopravy, byly už v letech 1963 a 1964 obě zdejší lokomotivy předány do Kořenova. V dobách normalizace se ale začala naplno projevovat izolace socialistických zemí od zbytku světa a hlavně nedostupnost originálních náhradních dílů na tyto atypické stroje byla příčinou jejich častých odstavení z provozu. Už od konce 60. let nebyly výjimkou situace, že ze 4 lokomotiv byly v provozu jen 2 nebo i 1. Právě proto začali osobní dopravu na kořenovské trati, samozřejmě po vykonání nezbytných zkoušek, zajišťovat mírně upravené motorové vozy řady M240-0, známé singrovky dnešní řady 820. A právě proto také začaly v polovině 80. let zkoušky využívání motorových lokomotiv řady T466-2 v nákladní dopravě na kořenovské trati, a to podobně jako v případě zmíněných singrovek v adhezním režimu, tedy bez využívání ozubnice. Tyto úspěšné zkoušky pak v roce 1988 vyústily v dodání desítky vylepšených nových motorových lokomotiv řady T466-3, které okamžitě převzaly veškerý provoz na severočeské ozubnicové trati a poslali do výslužby jak singrovky, tak také ozubnicové Rakušanky, o kterých jsou dnešní legendy. Dnes jsme si společně představili obě dochované Rakušanky. Lokomotiva čísla 001 patří Českým drahám a lokomotiva číslo 003 železniční společnosti Tanvald. Tato lokomotiva nedávno prošla opravou v dílnách KDS Kladno. Školení pracujících německé státní dráhy je součástí jednotné soustavy socialistického vzdělávání v Německé demokratické republice. Typickým povoláním v dopravě je například kvalifikovaný pracovník provozní a přepravní služby německé státní dráhy, vozový zámečník, strojvedoucí, elektromontér, elektromechanik návěsních zařízení, kvalifikovaný pracovník sdělovací techniky, kvalifikovaný traťový strojník,
řidič automobilu z povolání. Nejlepší kvalifikovaní pracovníci jsou vysíláni na studie. Jsou to budoucí řídící kádry německé státní dráhy. Studenti získávají na školách pro vzdělávání inženýrů i na vysoké škole dopravní schopnost vést pracovní kolektivy. Zde se učí zvládnout moderní dopravu, překládku a pomocné procesy v souvislostech politických, ekonomických, technických i organizačních. Ve studiu má elektronické zpracování dat význačné postavení jak pro organizaci vědy, tak pro vědeckou organizaci práce. Po úspěšném ukončení studia zaujmou tyto kádry postavení vedoucích provozů a služeben. Jsou dobře připraveni, aby zasáhli do racionalizace přepravních, překladových a pomocných procesů u německé státní dráhy. A tady potkáváme jednoho z vedoucích, přednostu úřadu německé státní dráhy Senftenberg, soudruha Jiřího Lindla, který pracuje v energetické a surovinové oblasti Německé demokratické republiky. Zde, v místě, kde se stýká uhelný průmysl se železnicí, najdeme jej častěji než za jeho psacím stolem. Jeho úkolem je přísun železničních vozů, aby proud uhlí mohl plynout bez přestání. Vědecká řídící činnost klade vysoké požadavky na vedoucího, na jeho osobnost i na styl jeho řízení. A tak jej potkáváme opět jako účastníka kurzu Ústavu pro socialistické řízení dopravy. Zde slyší a diskutují o problémech ekonomické integrace společenství socialistických států, zvláště o obsahu a uplatňování komplexního programu členů Rady vzájemné hospodářské pomoci, shromažďují zkušenosti z úzké spolupráce se Sovětským svazem i s ostatními socialistickými zeměmi. Dnešní koprodukční film organizace OSŽD nás zavede na tratě Německé demokratické republiky a Sovětského svazu. Dráha NDR se rozhodně nenazývala státní, ale stále říšská, Deutsche Reichsbahn. Bylo to z důvodu provozu v tehdejším západním Berlíně. V úvodu jsme zahlédli mimo jiné elektrodynamické stavědlo a také legendárního Delfína, motorovou jednotku známou z rychlíku Windobona 70. let 20. století. Jednota základního vzdělání a neustálé doplňování vědomostí je rozhodujícím předpokladem kvalifikace vedoucí a řídící činnosti v dopravě. S růstem vedoucí úlohy dělnické třídy ještě získá na významu, neboť i vedení se musí učit. Opouštíme Institut pro vzdělávání hospodářských pracovníků v dopravě v saské obci Cabeltic, stejně jako Vysokou školu dopravní Friedricha Lista v Drážďanech a vyrážíme do Moskvy. Jsme na cestě. Je to příjemné, ať jedeme za prací nebo za odpočinkem. Ale zde je fronta u pokladny. Jak to jde pomalu? Co pak by to nešlo rychleji? Šlo. Řešení je v systému Express. Podívejte se. Několik jednoduchých manipulací a jízdenka je vyplněna. Na kyjevském nádraží v Moskvě trvá obsluha jednoho cestujícího necelou minutu. Zde je cílová stanice, dvoulůžkové kupé, plné jízdné, pouze jednu jízdenku, vlak číslo 7 na 5. března. Všechny tyto údaje se okamžitě zpracují. Bez účasti člověka, elektronicky. Soubor požadavků a soubor řešení se zpracovává najednou. Zaplatíte 28 rublů a dostanete jízdenku. A teď zkusíme udělat chybu. Číslo vlaku vynecháme. Vše další uvedeme správně. Projde to? Neprojde.
doplníme vynechané a prosím. Jízdenka stojí 8,80. Každý výdaj se zaznamenává do operativní paměti systému, která je schopna uchovat údaje o 2 milionech míst ve vlacích. Po kyjevském nádraží se připojují k systému Express také další nádraží hlavního města. Místenkový systém Express 1 byl uveden do provozu poprvé v roce 1972 na kyjevském nádraží v Moskvě. Vyvinul ho Sovětský výzkumný ústav železniční a první generace systému byla v provozu do roku 1985. Jeho třetí generace je v nástupnických státech SSSR v provozu dodnes. V příštích návratech vám ukážeme novinku roku 1962, bodový vlakový zabezpečovač. V této zarážce použijeme citaci z písničky Šel nádražák na mlíčí divadla Járy Cimrmana. Na železnici dějou se věci. Začali jsme u české nejstarší provozuschopné výhybky v zemi a také budeme u ní končit. Toto není ona, toto je nějaká tady po rekonstrukci a čeká na odklizení. Nicméně, v rámci soutěžní otázky se vás ptáme, kde se nachází česká nejstarší provozuschopná výhybka. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. prosince 2020. To je vše, mějte se krásně a železnici zdar! Začali jsme u české nejstarší provozuschopné výhybky a také budeme u ní končit. Toto není ona, toto je nějaká tady výhybka po rekonstrukci, která ještě čeká na uklizení. Nicméně ptáme se vás v rámci soutěžní otázky, já to neřeknu. Vítejte. Ahoj všem. V rámci natáčení dnešního, víte čeho, že jo? Můžeš. Tak určitě. Můžeš. Ne.